Dobrý den, přátelé, já vás vítám opět ve svém literárním autě po delší době. Tentokrát se podíváme na jednoho, samozřejmě, že zajímavého autora, že žádný jiný se tady nekoukáme. Bude to Ota Pavel. Ota Pavel, člověk, no zajímavý, samozřejmě svým osudem, všim, čím si prošel on, jeho rodina a tak dále, takže jdeme na to. Ota Pavel ani nebylo jeho jméno pravý, se jmenovalo to Popper, v případě bychom to mohli jaký vyslovit. A byl to teda, pocházel z rodiny židovského původu, což se poté ukáže jako důležitý, jestli bychom se ho vlastně měli vůbec zasadit do nějakého kontextu nejdřív. Takže pokud byste chtěli, vždycky studenti často chtějí jako ty skupiny, generace, aby do něčeho byl. Ota Pavel jako nikdy žádnou jednoznačnou příslušnost neproklamoval, že patří do tohohle hnutí nebo do něčeho. Nicméně ho řadíme do takzvané druhé generace autorů píšící o druhé světové válce. To jsou autoři, kteří psali o zkušenostech z druhé světové války, většinou o nějakých svých vlastních nebo o zkušenostech z rodiny, ale měli tam určitý odstup. Nebylo to tak, že by psali hnedka, prostě v nějakým 46. 7., že by se na to vrhli, ale potřebovali nějaký odstup, ať už třeba proto, jako Ota Pavel, že byli vlastně během druhé světové války ještě mladí, ještě mladý klub během druhý světový a tudíž musel i jako vyzrát nějak osobnostně a spisovatelsky. Další autoři, především nutný Arnošt Lustig, který vlastně Otu Pavlovi pomohl k tomu, aby se stal uznávaným spisovatelem. Dál do toho patří určitě Bohumil Hrabal nebo Ladislav Fuchs, jako ti další čeští autoři té druhé generace píšící o druhý světový válce. Já osobně tady si dovolím nějaký hodnocení. Já mám Otu Pavla rád hlavně za jeho povídkový soubor Smrt krásných srnců, jeho ostatní tvorba nesportovní mě až tolik neoslovila, sportovní mě oslovila jakožto velkého sportovního a fotbalového fanouška, mě oslovila hodně, to ano. Ale v čem já mám totiž trošku problém u Oty Pavla je veliká jako monotématičnost jeho děl, jo? On vlastně kromě té Smrti krásných srnců, která je naprosto dokonalá, podle mě. Ale jinak mi přijde, že se to vlastně točí kolem těch samých témat. Když to porovnám prostě s tvorbou Fuchse, Lustiga, Hrabala, tak jasně, najdeme taky všude společný témata. Hrabal má všude nějaký pábitelé, erotický motivy, to najdeme víceméně v každém jeho díle. Jasně, Fuchs má prostě nějakou až psychologickou, hororovou prokreslenost postav a toho vědomí. Stejně tak Arnošt Lustig má prostě toto téma těch silných žen a zlejch, slabých mužů. Takže to jako bychom našli, ale pořád si myslím, že v těch dílech jdou častokrát ty autoři zkoušejí nové věci, zkoušejí nové způsoby, jak tu látku sformovat, kdežto Ota Pavel si jede ty svoje koleje, což vlastně na jednu stranu není špatný, protože aspoň víte, co od něj jako čtenář očekávat. Abych se vrátil teda na začátek, jo, co ho vlastně všechno Otu Pavla ovlivnilo. On se sice narodil v Praze, ale potom se odstěhovali s rodinou, měl dva starší brachy. Nevím, že jsem řekl slovo brach. Bratry, který osvědčili se na Kladensko do Buštěhradu, strašně důležitý vlastně motiv až téma jeho děl je právě Kladensko, příroda, lesy okolo Kladenska a právě ten Buštěhrad. Tam se teda odstěhovali, protože během asi už tak nějak před začátkem nebo ze začátku druhé světové války bylo víceméně jasný, že jakožto židovskou rodinu je prostě potká nějaký neblahý osud. Jo? Stalo se to nakonec tak, že jeho dva starší bratři, jeho táta, byli odvedeni do koncentračního tábora. A on zůstal s mámou sám během druhé světové. Je pro mě to naprosto nepředstavitelný tohle, jo? Jaký muka musí ten člověk zažívat. Jo? Samozřejmě vím, že to nemusím zmiňovat, ale jenom tak jako pro kontext. Bez existence nějakých možností spojení, bez telefonů, že jo? Bez něčeho takového. To utrpení toho, že nevíte, co se děje s vašimi nejbližšími, to, že nevíte, že jim nemůžete pomoct, to je to nejhorší, to je to strašné trápení. Jo? A stejně tak vlastně to ty bráchové a táta, ta nemožnost dát zpátky rodině najevo, hele, ještě pořád žijem. Je úžasný,
že to všichni tři přežili, všichni tři se vrátili z toho koncentračního tábora. A pro mě vlastně nejlepší, a to celý tady ten moment té přípravy toho, jak jdou do toho koncentráku, když už mají vlastně nějaký ten povolávací dopis, i to vrácení a proč to přežili třeba, je podle mě naprosto dokonale prostě zpracovaný v té povídce Smrt krásných srdců. Smrt krásných srdců je teda povídkový soubor, ale ta povídka se tam jmenuje taky takhle. Jo. Ty velice v rychlosti shrnu, jde vlastně o to, že táta, když se dozví, že on a jeho dva nejstarší synové půjdou do koncentráku, se rozhodne jít do lesu a provést vlastně zakázanou činnost, to znamená ulovit srnce a udělat ještě klukům prostě pořádně se najíst, dát jim srnčí maso, aby to přežili, aby se pořádně prostě najedli, aby tam šli s nějakýma zásobama. Lovit v protektorátu srnce znamenal by okamžitě nejenom smrt pro ně, ale možná pro celou rodinu. Takhle to dělají totalitní režimy ve vás vzbuzují strach, aby jakýkoliv hrdinství potlačili, tak když se o něco pokusíte, že jo, tak oni neže udělají jenom něco vám, ale zjistí, kdo jsou vám nejbližší, vaše přítele, přítelkyně, rodinu prostě vyvraždějí taky, že jo. Takhle prostě šíříte totalitní režim, ať už nacisti nebo komunisti, takhle prostě šířili ten strach a vládli tím strachem. No, je to úžasná povídka, úžasná třeba v tom, jakou důležitou roli tam hraje pes, ten Holan, který musí toho srnce vlastně za tou kořistí běžet, ačkoliv vlastně nikdy toho tátu, toho Lea jako neposlouchal a ten soused mu vlastně toho psa jako půjčuje s tím, hele, jestli tě poslechne, jak jsi fakt borec. A tam je ten moment, kdy on tam vlastně popisuje ten vypravěč, že snad jako kdyby to ten pes věděl, že tady jde o něco vážného a prostě tomu Leovi pomohl v tomhle. Naprosto fenomenální povídka. I další povídky, jo. Ať už to je Ve službách Švédska, nejdražší ve střední Evropě, Kapři pro Wehrmacht, ty jsou skvělí. Ono, musíte se taky podívat na to, je zajímavý, že tam třeba v některých povídkách byla trošku kritika socialistického zemědělství a nebyly ty, některé povídky byly vyndaný, jo, takže proto vlastně i Ota Pavel po, řekněme hlavně po 68. máme vlastně literaturu rozdělenou do takových tří světů, že jo, je oficiální, je samizdatová a exilová. Pokud byste si o tom chtěli dozvědět víc, tak na learntube.cz. A on vlastně patřil do té oficiální pořád komunisty jenom tolerovanou, ale relativně i propagovanou literaturu, ale komunisti úmyslně samozřejmě vždycky potřebovali zamlčet to, že on je, že někdy napsal něco, co by bylo protikomunistické. Samozřejmě museli to takhle zkrátka jako tam vyndat, řekněme, z toho povídkového souboru, protože to by se nehodilo, že mít tam nějakou takovouhle kritiku. No. Tak, co dál teda? Ota Pavel, Smrt krásných srdců, jasně. Další ohromný motiv všech jeho děl, něco strašně důležitého, jsou ryby. On miloval rybaření, miloval ryby. Jak jsem potkal ryby, je třeba dílo o tom, kde v podstatě jde jako o jednu a tu samou věc, neustále o rybaření. Ono ta Pavel, teda, pak když se podíváme dál, tak on zemřel relativně mladý, myslím, že byl nějaký 42. A on trpěl zřejmě maniodepresivní psychózou, zkrátka psychickou poruchou a několikrát vlastně říkal, že pomýšlel na sebevraždu a tu sebevraždu nespáchal několikrát právě proto, když si vzpomněl, že bych třeba chtěl ještě vidět, jak se slunce odráží na šupinách prostě nějakýho toho kapra, nějaký ty ryby. Ty ryby ho udržely naživu. Nebo třeba zlatí uhoři, tak jo. Prostě rybaření pro jakýkoliv milovníky rybaření, tohle je prostě naprosto zásadní knížka. Taková až lirická prostě o kráse tohodle, týhle naprosto specifické činnosti. Tak, co tam máme dál? Máme tam sport jako ohromně důležitý téma od ty Pavla. Ta Pavel dokonce hrával hokej za Spartu a vlastně počátky nějaký spisovatelský jdou spíš tou sportovní stránkou. On psal různý fejetony, komentáře o sportu, o fotbalu, miloval fotbal, dokázal komentovat vlastně, když Dukla byla jako vojenský klub, ale nejlepší klub v Čechách,
myslím, že v 62. letěli dokonce hrát do Ameriky nějakou propagaci toho fotbalu a tak, tak Ota Pavel měl tu možnost jako sportovní komentátor a jako komunisticky uznaný člověk tam mohl jet s ním, protože mohl jet s nima, protože u něj nebylo riziko, že by emigroval, tak tam pak sepsal asi zpátky takovej sportovně fiktivní dílo Dukla mezi mrakodrapy o vlastně úspěchu československého klubu v zahraničí. No. Takže ten fotbal se věnovali skokům na lyžích a tak, a když byl vlastně tyjo, v 66. myslím, teďka úplně nevím přesně ten rok, ale jel každopádně na zimní olympiádu do Innsbrucku jako komentátor a tam se u něj poprvé prokázala ta psychická nemoc a vlastně on s ní dokázal žít jenom nějakých dalších 6 let, myslím, v 72. myslím, že zemřel. No, takže to jsou takové tři hlavní věci. Vzpomínky hlavně na rodinu v těch smrtkácích srdců, na takovou tu prostě smělou, bodrou, vtipnou postavičku svého táty, na úžasnou mámu, která prostě svýmu tátovi, nebo manželovi teda, dokázala odpustit všechny ty jeho pokusy, srandičky, zálety relativně i a tak. Vzpomínky na dětství, idealizované dětství v době jako velice těžký, sport a ryby. A kdybyste to chtěli samozřejmě nějak víc ucelený, trošku s grafikou a tak, a s dalším kontextem, takhle YouTube.cz. A kdybyste mrkli na můj další kanál Zážitková angličtina, kdybyste si chtěli vzdělat i v angličtině, by to byla bomba. Tak jo, tak tohle to nejzákladnější k Otu Pavlovi a brzy z auta zase naslyšenou. Vypneš se?